Čusete čuvidíka, dneska čuvidíku z dalšího Harryho Pottera v Minecraftu, zase spaky. Čusík. Nejsméně lidí, ještě na začátek, než se do toho vrhneme, tak psali jste nám, že teda Makina je Mrzimor. Nebo má kolej Mrzimor. A dneska půjdeme teda se konečně učit nějaký to kouzlo první. Nevím jako konkrétně, co to teda reálně bude, ale předpokládám, že možná jedno z těch prvních kouzel by mohlo být takový to Lumos, to světýlko. Takže uvidíme, jestli se nám to podaří. A s Makinou jsme našli teda už i tu třídu, kam se teda reálně máme dostat. Makina to našla úplně totální náhodou, viď? Jo. Tam zkoumáš zase čestu, viď? Jo, ale bylo to takové velmi náročné. Dobře, no. Takže byl jsem tam a se teda naučit konečně nějaký ty kouzla. Tohle to by měla být ta třída, teda aspoň já v to. Jo, to je ten trpaslík! No, vždyť jo. Švihnout ten... a mávnout. Ne. Wingardium Leviosa. Welcome students, my name is Professor Flitwick. A naučí nás Lumos, ano. Já to říkal, no, dobrý, tak aspoň, že jsem v tomhle tom se nemýlil. A vždy to tam říkali. Jo? No. Aha, tak nic. Nevadí. Jinak lidi samozřejmě, pokud se vám bude video líbit, tak to znáte, určitě hoďte like, protože je vidět, že tato série se vám velmi líbí, takže určitě hoďte like, když bude 800 likeů, bude to super. A double click, když dáš pravým tlačítkem, tak dáš Lumos. Ok. Takže zajímavý. To practice Lumos you have, the task is simple, ano, máme nějaký úkol teda. Co máme teda, jako nad čím to máme teda udělat? Collect the 5 stars scattered through this maze. Oh, pozor, takže tady máme Maky nějaký, jak to říct, ne hlavolam, labirint. Hlavo. A máme sebrat právě v tom labirintu 5 hvězdiček, tady vidíš i mapu dokonce. Ok, můžu si ji screenshotnout? Že by šla podle toho, víš. Hele, Lumos, jo. You've already... Aha, on tam musí být tma, aby jsme to teda udělali. My se nacházíme podle mě tady v tom červeném, možná. Makina už jde do toho, tak já jdu za tebou. Čekej, hulka dvakrát, vždyť nemůžu. Jo, ale enough. Jak jakože tady je světlo, díká to, mě to nejde. Já úplný houby vidím. It's already bright enough. Však není tady dostatečně. Charge, počkej, change current spell. Ha! Už svítím. Jo? Musíš jít dál. A tady máš taky. Tak to je hustý. Wow. A dokonce teda ta mapa se nachází jako i tady, jo, takhle, tak to je super. Postupně. No jasný, prostě někam jdem, jo. Hele, tak kudy jsi šla teďko? Já nevím, rovně jsem šla. No na rozce jako vlevo, vlevo a rovně furt. Ha, hvězda. Tak běž pro ní, seber jí, máme to dohromady, jo. Kousek od tebe je ještě, ne, jo, já ji vezmu asi. Čkej, tady běž sem, tudy. Tam je hvězda, já pak, jo, pak se vrať a já, jo, až tam narazíš na rozcestí, běž doprava. Okay. A já jdu pro další, jo, tady jednu, co mám já tady. Dobře, tudy. Mám další. Super, a pak se vrať a běž jenom rovně, už nechoď zpátky. Nemám chodit zpátky, jo? Ne. Dobře, tak já jdu teda. Já jsem sehnal nějaký nůžky tady. A rovně. Zajímavý, no někde já bych ji dát, tady taky bych měl mít hvězdu teda, ale teda reálně nevím kde. Tak poslal jsi mě někam, nevím kam. Měla jsem se, když jsem byla na tom rozcestí, měla jsem se někam vracet? Ne, běž to měla jít prostě dál. Já už to vidím. Já mám teda, taky jsem tady sebral právě jednu. Ale tady je taky. Jo? No jasný. A kde se teď nacházíš? Počkej. jsme v labirintu lidí. Ha, vůbec... mám hvězdu. Už se ztrácíme teda, jako abych se přiznal. Já jsem úplně vlevo nahoře, když úplně máš tu mapu. Vlevo nahoře, jo vím. Tak počkej, tak já jdu pro tu poslední, jo. Aha. To bychom mohli dát. A mám se asi zase vrátit, co? Jo. Takže. Rovně. Tady jsem, ahoj. Dole. Pro tudy. Kam jdeš? Jo, běž furt rovně, ale. Úplně rovně? Úplně nakonec. Furt ještě, jo. Úplně nakonec běž. Jo, už to vidím. Pak doleva a tam pak můžeš buď rovně nebo doprava. Ty jdeš doprava, pak máš rozcestí a jdeš doleva. Už jsem se ztratil, počkej, jo, musím zpátky. Měl jsem tam mapu, dobrý. Ha, tak já jdu zpátky. Ha! Exit the dark, aha, musím se vrátit zpět, no. Tak jo, tak se teda vrátíme zpátky, teda pokud se nám to samozřejmě podaří, já jsem si, že snad jo. Však jako vidíte, jak my jsme s Makinou, jak to říct? No, co, sehraný? Ano. Chtěl jsem říct, že šikovný, ale to by nešlo do sebe, no. Jo, to je fakt, že by bylo divný. Takže dojdeme domů, já jsem tady správně. A je fajn, že jsme se teda naučili teda jako kouzlo. Počkej, když dám pravý tlačítko znova, jo. Máme vlastně nový kouzlo a vlastně potom Maki kvéčkem můžeš ty kouzla přepínat, jo. Jo. Což je hustý. Jsi s ní pokecej. A máme buď tady zůstat, anebo jít zpátky do té Jo, dej, bych zpátky. Tak. Tak já se s ním taky pokecám, thanks, travel back to the classroom, ano. Protože co tady budeme dělat, ještě si chceš maximálně to tady zkoušet, viď? No. Což asi jasné. Ne. OK, complete quest Lumos, takže jsme se teda naučili první kouzlo v Bradavicích. Uhu. Co je to tady vzadu? Nemá tady něco, chlapec? Nějaká bedínka třeba? S penězmama? Má tady záchodek? Ne, to je Havraspár, ne? Ha? Jo, takhle se tam dostaneš. Jasně, já jsem byla totiž v této místnosti předtím. Aha. OK. Locate defense against the dark arts classroom. Máme teda najít, momentálně teda další zase třídu. OK, to bude zase peklo. To teda. Já teda momentálně teda někudy zrovna jdu, tak jako doufám, že to teda momentálně nějak najdem. Je fakt škoda, že tady nemáte třeba prostě nějaký plánek, jo, na kterém byste, no, mapku, plánek, který by se vytčal. Oh, Maki, tady je třeba barikáda a právě mi to píše, že to můžeme zničit pomocí kouzla Bombarda Maxima. Oh, hustý. Takže až se naučíme kouzlo, tak budeme moci získat třeba jako nějaký vstup. Aha, my jsme se nějak dostali k sobě. OK. Akorát jsem šla jinudy než ty. Já taky právě, ale pojď za mnou. Koukej. Great Hall, Dada Hospital Wing. Oh, tady je ta, tady je nemocnice. Holuby! Holuby, tady je konce soby. Je super tato interakce, to se mi strašně líbí. Nebudem si s vámi povídat. Ale to je Malfoy, ne? Nevím. Jo, Malfoy! What do you want? Do you have any to... Maki! Ha? Mám třídu! Počkej chvilku, já se můžu teďko dostat do Malfojovic baráku. A k čemu ti to bude? No, aspoň si to odemknu. Bude to pro mě jednodušší, protože jestli budeme mít quest, že se máme dostat k Malfojovi domů. Počkej, mám si být pokecat teďko s drakem Malfojem. Tak si s ním pokecej. Tady je jeho máma a táta. Ježišmarja. OK, tak. A mě to píše také, si pokecám s Malfojem. Já si nechci ale povídat s Malfojem, když jsem našla tu třídu. Já zrovna mám quest, že mám si, no, mám získat nějaký ilegální věci pro Malfoje. Ale v Malfojovic baráku. Tak jestli já nevím, jestli tam chceš chvilku počkat možná. Oh! Maki, tady je maska smrtějeda. Hustý. No můžeš jí sebrat prostě, to jsou úplně právě jedna z těch věcí, co jsem měl sebrat. Hustý, ty kráso. No, já teda musím teda prošmejdit teda to jejich... Tak já tam jdu za taky, no. Jak jsi to otevřel, tak mám ten quest taky, že jo? Chápu. Tak on je tam u vstupu do toho. Malfoy. No, nebo tě můžu portnout sem. Já už jsem tady. OK. No, máme prostě najít nějaký věci, kolem těch věcí takový fialový věci jsou, jo. Teda, partikly, kolem toho. Ale... Fialový partikly, jo. Nevím, kde to teda můžeme dál jako najít, já tady teďko prohledávám nějaký místnosti. Dole ve sklepení. Já jsem tam taky. Ale moc to tady teda jako není zatím. Zatím to tady moc nevidím, že ty bedny tady mají prázdný. Ne, to já už jsem vyčoroval. To už vyčoroval. Tak já jdu nahoru. Hele, tady máš fialový partikly, co děláš? A jo, to. Ale to je to zrovna ta ruka, kterou máš v tom, víš v čem? Jo, vím. Jak se to jmenuje, boha? Příčnalice? Jo, ne? jo. Hele, tady máš kytku, na kterou když dáš kouzlo Vera Verto, tak jí dáš vodu a něco se stane. Ježíš, to se mi ale strašně líbí, jak takhle můžeš jako interagovat s těma různýma věcma jako s pomocí těch kouzel. OK, našla jsem lahvičku jedu. No, pěkně. A tím pádem asi budeme muset někam jako jinam. Možná vejš. Vejš teďka přesně. Já jsem venku a taky venku vůbec nic není teda. Okay. Takže to fakt vypadá na to, že budeme muset jít nahoru. Ale nevím, kde je nahoru. Já taky ne teda. No. Podle mě tady jako nahoru není. Musí být. To mi jinak neříkej, kdy to mám sebrat boha. Jako máš tam jako vidět takhle jako tady zábradlí, ale nevím, kudy se tam dostat. Jako na prd. Kde máš to zábradlí? Tamhle, no jo? Jako je tam, ale nevím. Ale co taťka Malfoy? Tell me about Malfoy Manor, tell me about the Malfoy family. Jo, prej, co si myslíš o Harry Potterovi schválně? Já si myslím, že ti neodpovím. Ne, jako on mi tady odpovídá fakt, že jo, ale jako nějaký blbosti ha, tam. Mám schody nahoru. Jo, kde? Nevím. Jo, vidím, jdu tam za tebou. Tak běž nahoru, já tady zkusím taky tady něco ještě prošmejdit. Jo, tady jsou ještě víc schody pak nahoru. Jo, to je zrovna tady, když jsem byl já. No há, no, tak to nic. Tam je zrovna taky tka na to Vera Verto. To je super, no. No a jsem nahoře úplně. Oh, tady máš i zamčený dveře, kam nemůžeš, tam je pokoj. Tam je vstup zakázán. Alohomora potřebuješ. Fakt? Jo. To se mi fakt líbí, jak to takhle musíš prostě fakt jako... Taky to nejde otevřít, no. Nejde. Co tady? Peníze! Děkuji Malfoyovi. Tady to taky nejde otevřít. Ještě můžem vejš. Aha. Třeba něco na půdě, něco tajemného najdeme. No, potřebujeme peníze. Ještě takže úplně zbytečná věc. Asi tak. No, ještě potřebujeme jako 2 itemy. Poslední 2? Co teď ty je kompas? Hele, tamhle. Máš? Jo, vidím. Tak super, já... Oh! Restore Magica? Hele, tady potřebujeme taky Alohomora. Tyhle ty dveře tady si jako nejdu otevřít. Dobře. A já jdu ještě na... Oh! Maki, já jsem otevřel bednu a z toho vylezly ty... Jakže se jmenou ty šotkové? No. Kormorští rarachové. Kormorští rarachové. A mezi tím tady já ještě okrádám ty Malfoy zase o peníze. Hej, dál jsem nic nenašla, tady potřebuješ poslední taky item. A nahoře zbyla? Jo. Hej, všude potřebuješ Alohomora. Ono je možný, že ho fakt potřebuješ to kouzlo, jinak se odsud nedostaneš. I po bombarda tady máš. Ne, já chci Alohomoru. Možná to ještě tady v tom. Musíme najít nějaký, ještě nějaký malej, fialovej, nevím co. Možná ještě tady v jednom patře, já si tady ještě koukám, jestli tady náhodou něco není, protože tady jsem myslím, že možná asi ani nebyl. Prostě jedna jediná věc, neříkej mi, že to nenajdem. A kdyby ti tady aspoň fakt jako začali ukazovat, kde to je a ne, že... No, já si třeba to. I ten kompas, no, kdyby přesně. Ti to... I ten kompas, hele. Ale ten kompas si taky nic neukazuje. On nic ti neukazuje. To je to největší problém. Hele, tak kašleme na to, tak prostě já skočím dolů tady za Malfoyem. Malfoy, prosím tě. Nebo co my vlastně tady děláme, my tady blbneme. Díky, my máme Marauder's Mapu. Dej kvéčko, no má se portní do Great Hall. Půjdeme do Great Hall. Marauder to máš. Vlastně ten quest si můžeš přepnout, jo. Když dáš quest log, tak dej kvéčko. Jo tady, ne. Hele, já to tvoje tady vůbec nemám. Máš přeplej quest teďko, nebo ne? Ne, nevím. Ne, furt toho Malfoje. Furt máš Malfoje? Ježišmá, tady mám toho Finče. A potom, když tak ti nebudu teďko pomáhat. Hele, tak... Já se tam teďko dostanu do té třídy. To bude nejjednodušší. Dobře, já zkusím ještě hledat. Já se dostanu do třídy a... Prostě Makinu podportnu. Ha, mám tu poslední věc. Když jsi říkal, že jsi v nějakém sklepení, že jsi byl. Tady je hned na začátku sova. Byl no. A, tak už to mám. No tak si pokecej s tím. Hele, já chcípám, proč chcípám? Ježíš, tady jsou krysy. Halo, já chtěla sebrat tu čestku. Dobře. Tak já zdrhám, jako já nechci, aby mě zabili krysy. To se ti nedivím, hele, já si to teda přepnu. Speak to Draco Malfoy, máme quest. No a teďka musím najít ty Malfoyovi. Já tě portnu. Ne. Já jsem se portnul na tebe, no, to pěkně, no. Šalep. Pojď nahoru, ne, nahoru ne. Vím, už to vidím. Ale já chtěla tu bednu. Kašli na bednu. K čemu ti bude maky bedna? Tam byly věci. A bože. Dobrý, já už tam taky budu. Pardon. Teď jsem tam byla už. Dobře, hele, mám tady Malfoy. I've collected all the items. Bring the items to collect to Nocturne Alley and speak to Karaktacusburg. Maky, kde jsou ty Berkovy, ten jejich obchod, viď? To je v Příční ulici, ne? A nebo v Příčnalici. Nevím. No to je jedno, nicméně ty můžeš jít teda kouknout na ten quest log, dej kvéčko a vymění si ten quest za Stupefy. Dá ti to? No. Pak jenom máš shift dvakrát. Tak, ok. A ještě mezi tím já jen teďko zajdu za Malfoyem. Tak ne, já jsem si myslel, jestli on mě náhodou nemůže portnout zpátky, víš. Bohužel nemůže. Takže Marauder's Map a Hogwarts a dáme si, že Charm Classroom, myslím si, že to bylo to nejjednodušší, kam jsme mohli jít. No a nějak se teda dostanu už konečně do té třídy teda. Tak Maki, dovedeš mě tam? Jak to mělo být tam mělo 20. Aha, pardon, to je tady to, že jo? No jasný. Hele, nebudem se možná učit už tu bombardu, protože tady jsou zrovna dveře na to. Jo, vidíš. Ne, tak možná ne, ještě musíme vejš. Ne, ještě vejš. Ještě vejš? Ale teďka nevím, kam by chtěli vejš, jako. Možná... Tady to má být někdo. No to dada, Defense Against the Dark Arts, to je toto dada, podle mě. Jo, tady ještě vejš. Pojď za mnou. No vždyť říkám, že ještě vejš. Jo. Podle mě tady, jo, dada, ještě vejš, ještě. Tady bude dada. Dada? No, ono se to fakt jako jmenuje dada. A dada je tím směrem. A, jsme tady! Ježíšmarja, vidíš to nahoře? No, tady mají být teprve ty. Hele, to je Lupin, že jo? Ano, to je Lupin. O, paráda, welcome to defense. Co se budeme dneska učit ještě? Si se dneska možná naučíme 2 kouzla možná. Vlastně Harryho Pottera dávali včera, teda když my to točíme. Chápeme. Today I will be learning the spell Stupefy. Co je má nějaký Stupefy? Jak to mám vědět? Tak ty víš všechno, ne? Ne, to neznám. Což to bude na ty šotky? Nebo ne? Ne, to říká něco jiného, ne. Vidíš ty terče? Jo, vidím, to bude něco, budeme házet, střílet nebo něco takového. Se budeme trefovat, no, ale já bych se přiznal, tak ty terče jsem taky viděl už po Bradavicích. Jo, já ne. Já jo, právě. Já you can select the Stupefy spell, jasně, jasně. A double clickem zase to děláme. Dobře. Best of luck. Ale tady musím říct, že ten Lupin vypadá strašně divně v tom Minecraftu. Tak jo. Hůlka, kvéčko a zvolíme si teda Stupefy. To je... Jak bys to přeložil? Vypadá to jak taky červený světlo to. Tak jdem na to. Hele. Hustý. Ok. Říká, že na tebe to, to nejde použít. Vážně do mě střílel. Jo. Já jsem se taky trefil. To je ale cool. Tam ještě jeden. Počkej, musíme si promluvit s profesorem Lupinem. Protože jsme se to asi už naučili. On dělá hezký zvuky, taky to jak nějaký ten, jak nějaký villager prostě. Jo, až teďka máš střílet. To je hustý. Ještě dáme poslední. Nice. Tak můžeme jít nahoru. Takhle se vlastně můžeme dostat jakoby skrze něco, jako někam se můžeme dostat. No když tam bude takovýhle jakoby puzzle. Jo. Belinku jsem vykradl. Tak tohle bude mnohem těžší. Jo, pojď se Maki, pojď si dej si tu magiku. Co to je? F2 restore, no. Yeah. To bude mnohem horší. No jak je to pohyblivý, to bude zajímavý. Ha, trefila jsem se. Šikulka. Ha, podruhý jsem se trefila. Já teď ne, no, tak úplně to tady na prd, hele, pojď. Sakra. Jak oba dva na tu stejnou stranu. Jo, mám to. Jdeme dál. Tamhle. Ještě jedno. Počkej, co? Proto dělá divný zvuky? Jak to, že já nic neslyším? Já mám totiž vyplý zvuky na sluchátkách. No, já si celou dobu říkám, že je nějaký ticho. Hele, divný, že já jsem teďko... Já jsem... Počkej, jak to máš udělat? Možná nejdřív tenhle. Pak tenhle. Po pořádku. Tenhle. A pak tenhle. Ty jsi když to uděláš špatně, když to uděláš špatně, tak ono to dělalo jiný zvuk, víš. Aha. To je takovýhle puzzle je v tom Tigrovi, jak jsem hrál. Jo. Teď se jako reči ten Clank lidí, on pro info, pro vás. Hele, Maki, no pozor. Oh, tohle je hustý. Něco takové... Au! Takováhle pastička se dávala v jedné hře. Víš, jak máš nějakou tu mapu a dáváš tam různý tower, jakoby, něco jako tower defense, no. Ale prostě třeba na super hrách nebo na jiném portálu, kde jsou hry, možná. Taková hodně stará hra, tak tam přesně takovýhle pastičky byly. Aha, hele Maki, musíme přeskočit sem a počkej. Pak sem, pojď. No, už to nestihla, takže hezky zpátky a tamhle po žebříčku. No ale tam nevyskočím. No dobře, no tak pardon, no, abys neřekla. No si myslím. Tak, teď se trefíme tady, sem a rychle se musím trefit sem a pak sem. Ne! Okay, počkej, takže takhle. A já se portnu za tebou. Takhle. Je! Yeah. Dobrý, jsem tady. Neportnu já tebe zase, ať to nezdržujeme lidi, chápem se. Okej. Okay. Tak jo, Magiku, rychle. Máme to hotový. Excellent work. Paráda, už nás chválí. Vážně musíš flákat. Maki. Makino, nezabíjej mě. Promiň. Teď nemáme být nervózní. Ha, víš co to znamená? Jo. Víš, co to je za skříň? Já vím, co je ta skříň. A co je ta skříň? Je v tom tvé... Jak to říct? To, čeho se nejvíce bojíš. Ano. A máme na to prostě dát právě to kouzlo Stupefy. Sorry, pro vás lidi... souboj. Sorry pro vás lidi, co... se držejí za hlavu, když vyslovuju Stupefy. Na 100% se tady někteří takhle najdou. To je nádou sexy. Stupefy. No jasný. Skeleton? Co? Jak jakože to může i... I ta hlava? Je pozor, ruka! Tady je hlava. Tak... Bacha, hlava! Aha. Takže vejvky, jo, tady takhle prostě na nás budou. Oni jsou moc rychlí. Nebo já ti pomáhám. Šmáte, ale cool, jak to prostě leze i po zemi. Rychle, pojď. Já mačkám jako co můžu, ale fakt. Já nemám magii už, no počkej. Tak musíš si tam dojít. Štej ta ruka. Dělej, znič to. Znič to. Dobrý. Nemůže tam být nějaký jako automatický ten, jakože... Automatický kill, viď? Ne, myslela jsem, aby ti to zaměřovalo samo. Jo, to by bylo fajn, no, ježiš pavouci. Tak to je nechutný, ale hodně dobrý. Ale kdyby tady byl Martin, tak ten už tady křičí. Reálně. Já za chvíli chcípnu! Cože? Já mám 21 hápek. No tak běž na stranu. Já to tady všechno z nich beru, z těch spiderů. Ještě jednoho. Tamhle. Mám ho. Wave complete. Kdo bude ve finále ještě? Wave 3. Řekla bych, že nějakej... Jo, Bomba 2. Zase další skeletoni. Umřej. Ježmeratele, ten, co se tady plazí vpravo, vidíš ho? Já vím, no. Tak trochu prostě... vypadá jak z toho z... No. Z Terminátora. Jo, pravda. Jak pozor, tady jeden, jo, já už nemám magii zase. Jsem ho milionkrát snad trefil a prostě nemůžu ho zabít. Všechno bez té hlavy, bože. Jo, teď mám já žmaky 66 HPček. Kurňa, běž pryč. Už tady zase ruka. Maky, zap to, než to naklade vajíčka. Se. Já umřel! Tak to je špatný. To teda. Mě to kouslo. To kouslo? Ale já jsem zpátky. Dobrý. Dobrý. Přežili jsme, to je hlavní. Krása, tam ještě nějaký balíček. Oh. Víš, co jsme měli maky celou dobu dělat? No. Koukej. Střílet do toho. Tím to nevadím. Tím to otevřeš, že jo? Měli jsme to mnohem těžší. Přesně tak. A dali jsme to. Jo, jo, přesně. Takový to, když musíš zamluvit, že jsi úplný idiot. Ano. Ach bože, jdem teda nahoru za Lupinem. Myslím, že já si tím směrem. Jo, tady je. Stupefy charm is now unlocked and can be used and go to enemies in the world. Oh, ok, já dám travel back. Prej, že jsme dostali nějaký charm, což je nějaký jako náhrdelník nebo něco takového, na to, aby jsme měli prej lepší jakoby to kouzlo Stupefy. To je celkem fajn. Počkej, já se podívám do kvečka, jestli tady teda někde mám. Suspender trousers, to ne. O, mám knížku Fantastická zvířata a kde je najít. Hustý. Prej, napsáno Newtem Scamandrem a že to je o magizoologii a o magických zvířatech, to je hustý. No jasný, tak to je dobrý. Že takovýhle jako bonusy, tyjo. Já mám takových věcí u sebe. Já taky, já na to tedyčko koukám. Mám tady někde ten charm? Ne. Nějakou, nevím, to číst nebudu. Ale vajíčka. Stupefy. Tak nic. Já mám elixír života. OK. Takže můžeš mě potom aspoň oživit. Dobře. OK lidi, já myslím, že to můžeme dneska asi ukončit. Uvidíme. Vypadá to, že příště se asi budeme učit nějaký lektvary, protože se máme dostat do Potion Classroom. Aha. Což bude celkem zajímavý, já už to úplně nevím, jak to dopadne. A doufám, že se vám videjko líbilo, pokračte like, uvidíme se příště. Zatím. Čus. Víš, co mám? Co? Knížku, jak máš v Princi dvojí krve, tak tu knížku mám. Jakoby tu učebnici, chápeme se. Zajímavý. Nic, mějte se krásně a čus.